Strana 64, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte čísla, která jsou na číselné ose vyznačena. Tak vidím tady číselnou osu, ale číselnou osu nejen s kladnými čísly 0 od 0 doprava, ale i se zápornými čísly. Ale pozor, tady jeden ten díleček není jedna, ale tohle je 100 000, tohle je 200 000, kolik je tedy jeden ten dílek? 10, 20, 30, 40, 30. po 10 tisících to je. Tak, já začnu nejdříve od nuly doprava ta kladná. 10 000, 20 30, 40 tisíc. Tak, tady to bude 150 tisíc. 150 tisíc, 200 tisíc a 10 tisíc před 300 je 200 90 tisíc. Tak a teďka záporná. Mínus 10, minus 20, minus... Tohle to je minus, minus musím napsat, minus 40 tisíc. 10 tisíc za minus 100 tisíc je minus 110 tisíc. No, tady vlastně nemusím nic hledat, protože to je přímo na minus 200 tisíc a 20 tisíc před minus 300 tisíc je minus 280 tisíc. Tak teď jsem zvědavý na řešení, tak procházím a mám to správně. No, tak jsme se zase trochu zdokonalili v orientaci na číselné ose, ale i směrem doleva od nuly na záporných číslech.